třeba Flatweb, co se týče těch, řekněme, povinných částí, které pro vás platí, tak je samozřejmě prezentace. Dáme to, prezentujeme to, co to tam zajímá. Takže nejde víc z toho prvního levelu. No, taky mi to ani nedává smysl. Mohlo by to být horší. Takže to vyvdáte, užijete, nemusíte a budete tento. Čau. Tož další game jam je za námi. Ten čas opravdu letí jako voda. Už jsou tomu více než 3 roky, co proběhla úplně první akce a mně to pořád přijde, jako by to bylo pár měsíců. No, máme tu další rekapitulaci. Za tu dobu se nám tu objevilo několik desítek her od studentů a absolventů z celé řady fakult, z nich někteří se k nám pravidelně vracejí, aby opět navýšili laťku, kterou si v průběhu let nastavili. Byť velikonoční game jam bývá o něco slabší, co do počtu uchazečů než podzimní, měli jsme tu 24 účastníků, tak v něčem byl tento opravdu specifický. Jednak všem se podařilo odevzdat své hry funkční a včas a hlavně konečně se z toho začíná stávat opravdu plnohodnotná akce s efektivním managementem. Nový plakát, nový retrokoutek, nová trouba, průvodce game jamem s mapou jednotlivých pater, střídací kartičky z hrami na Steamu, pixel artové dekorace z dosovské klasiky Commander Keen, nový web s programem, galerii, pravidly a dalšími informacemi, nové recepty a Adéla Svítková. K tomu pravidelné meetingy, follow-upy, rozdělení rolí a neustálá komunikace. To vše vyústilo v hladkou a bezproblémovou organizaci. A teď si představíme naši současnou porotu, kterou vám přináší studio GG Lab na videokazetách. What the? Někdy si říkám, jak je super, že jsou 90 dávno pryč. No, teď si zrekapitulujeme celou akci.
Jako ve všech předchozích případech se Game Jam odehrál v budově A v Davidském kampusu ČVUT. Pro všechny společné aktivity byla využita laboratoř ČiCiLab ve 14. patře, která slouží mimo jiné jako výuková místnost pro grafické předměty a zasedačka pro naše výzkumné skupiny, kde se její členové radí o svých úžasných a revolučních projektech. Pro volnou zábavu jsme tu přichystali pár miniher, taneční podložky, PlayStation a Commodore 64. A ve vedlejší místnosti se zjevila Adélina přímo Brobdingdagská sbírka deskových her. Úvodní slovo proběhlo ve 12.30, kde se představili organizátoři a sdělili účastníkům pár tipů, které jsme nazbírali v průběhu minulých akcí. Já tady občas učím na fakultě. Vítám za mě na čtvrtém Game Jamu, třetí, protože počítáme od nuly. To byl programátorský tip. Ingredience jsou 4, použít musíte 3. Forma, jaká tam bude. Nakonec byly představeny 4 ingredience, z nichž 3 měly být do výsledných her zakomponovány. Bylo to atypické použití kostky, legie, smysl a nečekané souvislosti. Abyste nějak použil nějakou ingredienci, která bude vyvozovat nebo vytvářet nečekané souvislosti v té hře. Typu to, jestli dopadnete první nebo druhý, bude záviset na tom, jestli jste si párky koupili v Albertu nebo kafe. To je pro mě nečekaná souvislost. Je to jenom Game Jam. Užijte si to, jsou tu hry, je tu jídlo, není to o tom, že nebudete dva dny spát a pak se nám tady zhroutíte, je to úplně jedno. Krátce po první hodině si jednotlivé týmy zabrali své místnosti a mohla začít programovací část. Dobré odpoledne. My jsme poté pravidelně pořádali obchůzky, pozorovali, ptali se, radili. No, mělo by se dát. A občas se nestačili divit. Kde jsou v tom ty skryté souvislosti? No bys chtěl vědět, ty jsou skryté. We had an idea, but we found out it's like way too complex, so we are probably able to switch to something very easy, but like we can't think of anything very easy now either. Very easy sounds. Potom, když přepínáme se mezi těma postavama, tak má každá jinou tu schopnost a tím to bude takový puzzle trochu, jak to vymyslet. Kromě finálních prezentací byly veškeré body na našem programu nepovinné, takže záleželo čistě na účastnících, zda se zúčastní či nikoliv. V pátek večer proběhl stručný rozbor minulých her, kde jsme se snažili poukázat na jednotlivé aspekty, které si získaly náš obdiv, případně antipaterny, kterým je záhodno se vyhnout. V sobotu nás přišel navštívit náš bývalý bezpečák Jirka Chludil, který připravil úžasné palačinky. Tak já jsem si pořídil speciální palačinkový kufr. Výborně. Já mám hodně všechno, co potřebuji palačinkám. Odpoledne pak proběhl tradiční game quiz, který obsahoval pár desítek otázek z celkem 6 kategorií. Jsem rád, že žádný tým neokupíval naši taktiky typování. Zbytek programu pak tvořila sporadická zábava jako hraní deskovek, chillout v ČiCiLabu a LAN party v SageLabu. Takže ovoce i zeleniny, ale maso ne. Maso ne. Občas se také zjevilo nějaké to jídlo, ať už pečené, či smažené. Ježiš, to bude dobrota tohle. Já už to vidím. Deadline byl stanoven na nedělní první hodinu odpolední, respektive krátce po ní. Jo, ještě teď předtím. Jo. Ještě máme nějaký možný úpravy, ale... Hele, tak hlavně to vybazujte. To bude říkat to tester, než to asi. Máte ještě necelý dvě hoďky? Nehovorím, že to je nemožné, ale máme trošku kráč. No, ale když si tam teda setne nějaký počet, který je potřeba... Ta zelenina se hodně vrací. Oni nás nemají rádi. Poté se začali scházet hosté na finální prezentaci. Dorazil i Petr Smrček z Warhorse, který se již tradičně chopil přípravy langošů. Máme nového slušivého kuchaře, jo? Ahoj. A následně došlo na prezentaci jednotlivých her. Nevím, jak to bude co zvukat. Je vnímán smyslem, který má jen ten čaroděj, a to je naše využití smyslu.
O prvních třech místech rozhodlo hodnocení na platformě itch.io, na které byl vyhrazen celý týden. Nicméně to bychom teď přebíhali. Teď se podíváme na jednotlivé týmy a jejich hry. Jelikož si týmy tentokrát rezervoval jednotlivé sloty na Discordu, trochu se nám tím rozházelo číslování. Oproti loňsku tu nemáme tým 0 a sloty pro týmy 6 a 7 si nikdo nezarezervoval. Proto má například tým 9 pořadové číslo 7. Chefchat. Hra, kde hlavním hrdinou je nabůstěný kuchař, který se v postapokalyptickém světě chopil své zástěry, nebo spíš svou zástěru odhodil, a vrhnul se do boje se zákeřnou zeleninou. Žánrově se jedná o dvě hry v jednom, hack and slash a řekněme takový crossover s hrou, ze které si členové týmu po večerech brali inspiraci. Hra má velice zdařilou, ručně kreslenou grafiku a jednotlivé prvky do sebe dobře zapadají. Herní tempo nastavuje progresivní předávání zeleniny a získávání receptů. V čem hra trochu pokulhává, je slabší odladěnost a ne úplně jasná progrese. Příběh a lore obecně je sice originální, ale není přímo zaintegrován do hry. Což je častý případ jamových her, kdy v omezeném čase hrajou prim klíčové mechaniky a příběh se odvypráví během prezentace. I tak se jedná ale o zdařilé dílo, které by se po jistých dodělávkách mohlo stát solidní indie hrou. Řekne, že chce vyrobit polívku, tak mu vyrobí nějakou polívku na základě toho, no, ale tam je nastaven nějaký modifier, takže se to bude průběžně obstěžovat. Tož, tato hra. Do posledního puntíku plní smysl a záměr autora, rozbíjení klávesnic. Zde se vžijete do role legionáře, který má za úkol dodávat kola na frontu. Žel bohu, kola jsou licencovaná, takže je sice můžete převážet, ale nemůžete je používat. Z tohoto důvodu má váš povoz místo kol kostky. A aby toho nebylo málo, pro pohyb hráče používáte celkem 6 kláves, kde musíte jednotlivé stisky nakombinovat tak, aby se vůbec pohnul z místa. Které jsou tam v rámci našeho minimálně 8-minutového příběhu. Už vidím, proč je tak dlouhý. Hru vytvářel autor, kterému zábavnost vůbec není cizí. Na minulém game jamu nás doslova šokoval hrou z prostředí moravské vesnice. Anonymního pražáka a jeho zážitek, jak uvízl v Brně. Z pohledu konceptu se jedná o zajímavý experimentální počin. Jednoduchá a minimalistická 3D scéna, kde se zábava snoubí s frustrací, neb mnohdy strávíte několik minut nehnutě na místě, než namyslíte tu správnou kombinaci kláves. Když to uděláš jako, když budeš dělat slalomy? Produkty, které si můžete koupit a kdo ví, třeba vám pomůžou ve vašem snažení. My to víme, my jsme to vytvořili, ale vy nevíte. Tým 3 byl nejmysterióznějším týmem celé akce, neb až do třetího dne jsme prakticky neměli tušení, na čem vlastně pracuje, krom toho, že to bude v Unreal Engineu. Z placeholderů člověk těžko něco vydedukuje, takže nezbylo než počkat na finální prezentaci. Hlavní postava je warrior království těch kostek a bohužel na to království útočí království koul. Jste kostkový válečník, který bojuje proti koulím. Musíte chránit svou pevnost, k čemuž využíváte dvě zbraně, mezi kterými přepínáte. Během hraní se váš hrdina zaobluje, což vede k celkem zajímavé pointě celé hry. Grafika je působivá a playtime decentní. Na druhou stranu, gameplay působí trochu genericky, hra samotná je dost náročná na hardware. Quantum Mage je hra s velkým H. Logický puzzle platformer o kouzelníkovi z Legie pravdy, který hledá ztracenou kvantovou magii. Netradiční mechaniku je zde kvantové provázání mezi objekty, které používáte k průchodu levelem. Vidíme tady ten quantum entanglement, který je vnímán smyslem, který má jen ten čaroděj, a to je naše využití smyslu, že na klávese E vidí právě to kvantové propojování. Použití ingrediencí autoři splnili na výbornou. Stejně tak pixel artový grafický styl, drobné detaily jako obláčky prachu a provázanost s hudbou a zvuky. Že se vydávají správným směrem, bylo jasné už od pátečního večera, kdy nám představili kompletní koncept hry. Puzzle platforma, takhle na půl. Prostě musíte přijít na to,
co se s tím entangluje, jak vám to může pomoct a jak se dostat. Jo. Takže s myslem jenom nečeká na souvislost. Mm-hmm. Jasně. Jo. Takže byl hotový jenom... První byl hotový, no, ještě mi to... Jako ještě budeme dělat podle asi. No, asi. Jasně. Jasně. Jeden, dva, asi zvládneme. Tak hlavně to nerozbíte během toho. Máte sepsaný i to... Na 48-hodinové úsilí se jedná o opravdu kvalitní výsledek, o čemž svědčí i reakce publika na jednu z herních mechanik. Tož, zahrajte si sami a uvidíte. Navíc se zde nabízí možnost prakticky neomezené expanze, větvící se struktura levelů, více postav s různými schopnostmi, více mechanik a tak dále. No, budeme autorům držet palce, aby hru dotáhli do produkčního stavu a úspěšně publishnuli. Já jsem vlastně docela jednoduchou hru, kdy jako kouzelník, který si jde nakoupit, se vlastně poměrně nečekaně dostane do toho, že se musí zasloužit o ochranu vesnice, na kterou napadají. Friendly Fire jako nečekaná souvislost a zároveň netradiční mechanika. Zde hrajete za mága, který však k likvidaci nepřátel používá jejich vlastní zbraně a to doslova. Vývojář Floatwave se našich game jamů účastní pravidelně již od roku 2020 a až do letoška jako jediný používal k vývoji Game Maker Engine. Oproti předchozím akcím, kdy mu s tvorbou pomáhala grafička, se rozhodl zkusit štěstí solo, tedy alespoň měl po ruce kvalitního vestra, kterému se povedlo hru rozbít i při samotné prezentaci. Já jsem to rozbil. Výsledkem je povedená minimalistická hra, která obsahuje i kratoučký příběh, jenž dobře zapadá do hlavního konceptu a pomáhá hráči stotožnit se s hlavní postavou. Je to o to, jestli jako poprvé po 4 letech, když to spustíme na stage, jestli to bude viditelné. Alebo se to bude mít těch 5 na 6 cm. Bude. No ale tentokrát na to budu myslet a dám vám tam scaling. Děkuji. Hrajeme za Kyberixe a Kybelixe. Jsou to postavy z takového světa, kde všechno hra na tým. Proto mají ve jménu to Cube. Vám se zatoulá pejsek a vy jej musíte s pomocí dvou postav najít a zachránit. Přičemž do cesty se vám staví římští legionáři. Zároveň musí přepínat a spoléhat jeden na druhého. Hra nás zaujala svou roztomilostí, promyšlenými ingrediencemi a zajímavým příběhem. Kdo by to byl tušil, že se pod povrchem pohádkové videohopsačky budou skrývat mohutná ozubená kola Unreal Engineu, což hře po technické stránce trošku uškodilo. Já myslím, že oni už možná utekli z té mapy. No nevadí. Stejně jako tým 5, i tým 8 se po několika rekombinacích účastní v Fitiho Game Jamu pravidelně. Po první akci, kde byla výsledná hra vytvářena dodnes jako jediná bez engineu, si jedna z autodek vzala do hlavy, že do další Game Jamu půjde do boje s tím nejtěžším arzenálem. Nutno však podotknout, že oproti loňsku je progres skutečně znát. Byť výsledná hra nebyla úplně dotažena do konce, v porovnání s akcí minulou se jedná o posun mílovými kroky vpřed. Kdo ví, třeba se příště již konečně dočkáme nějakého plnohodnotného 3Dčka, které by plně využilo možnosti Unreal Engineu. Moc v tom jakoby neumíme, ale jako... Ale o tom se nás to baví. No, nějak tak bych to řekla. Tak jo, super, děkujeme. Jsem rádi, že vy si to zahrajete. Je prostě potřeba sbírat klíče od dveří, vyhnout se těm strážcům v tom kasínu a osvobodit legii kostek. V této hře máte místo kostky jako hlavního protagonisty celou legii kostek v podobě pohybujícího se blobu, který se snaží utéct z kasína na svobodu. Nepoužíváte zde zrak ani sluch, ale kombinaci obou prostřednictvím vyhozených kostek, které postupně odkrývají herní mapu. Když vás doběhnou, tak vám prostě vezmou nějaké ty kostky, které si tady vlastně hlídáte. Autorský tým působil sehraně a vývoj hry probíhal v klidném tempu bez závěrečného crunche, což je na výsledné hře skutečně znát. Takže už nemáte co dělat, jo? To ne, no, Exploration Mall zde hráči opravdu baví. Level design působí sofistikovaně, stejně tak grafika a zvuky, které si autoři vytvářeli sami ze skutečných kostek. Jedinou slabinou je zde herní AIčko a poněkud uspěchaný konec. První to mělo být tak, že ty hře uvidíš co nejmíň a pak jsme měli tu hezkou grafiku a říkáme, musíme jako něco udělat. Škoda, ta hra je pěkná, ani to neuvidějí, to je škoda. To bylo tedy všech 7 týmů. A nyní se můžeme posunout k vyhlašování cen.
Po prezentaci jsme přichystali účastníkům takové malé překvapení. Je tomu totiž 40 let, co byla vydána hra Mario Bros. Což si vyžádalo takové, řekněme, symbolické gesto. Tady první. Dobrý. Tak, opatrně, opatrně, tady jsou. Oh my god! That is adorable! Po finálních prezentacích jsme si shrnuli všechny hry a následně proběhla diskuze nad jejich klady a zápory. Měli už od začátku vymyšlený prostě ten herní koncept. Příběh? Atmosféra. Já jsem říkal atmosféru, že by osmička, devítka a čtyřka mohly mít atmosféru. Poté si každý porotce vybral nějaký klíčový aspekt, který ho na dané hře zaujal a následně předal jeho týmu certifikát a nějaké ty ceny. Největší lejtka. Lejtko? No, trochu se rozumím. Jo, lítka, jako lítka. Jo, no, největší lítka. Za největší lítka ve hře. To se už nešlo, přítelé šlo. No, takže... Proces nedokončený. Takže... Dokonalé promyšlení. Za perfektní návrh. Takže za úžasný wow efekt, za ovace publika a Ready to Ship Game, kterou bych si fakt zahrál jenom výslednou, prosím. Tak, gratuluju. Dodělejte to. Bude to. Ještě nechoďte pryč. Ještě nechoďte pryč. Za dokonale promyšlený počáteční návrh, který mě opravdu jako zaujal. A třeba někdy příště se to podaří dotáhnout do nějakého zdárnějšího konce. Jo, nikdy. Tak. Já se příště daří. Takže já jsem tady znova. Ještě pro vás. Nikam nechajte. Jak jsem po těch dolech? Kromě cen porotců jsme tu ještě měli dvě mini challenge. Soutěž o nejvyšší skóre ve hrách Gravity Guy a Vec Ninja, které vznikly původně jako semestrální práce. Vítězi se stali tester týmu 5 Otakar 31, kterému se podařilo hru Gravity Guy úspěšně rozbít. Bylo to otestované. A Miss LG, která u hry Vec Ninja vydržela nejdelší dobu. Které hry se umístily na prvních třech místech? Musím říct, že nás také některá pořadí překvapila. Stejně jako v loni se hodnotilo použití ingrediencí, gameplay, originalita, zábavnost, hudba a grafika. Jak již bylo zmíněno, hodnocení probíhalo po celý následující týden na platformě itch.io. Na prvním místě se dle našich očekávání umístila hra Quantum Mage. Jednalo se o téměř perfektně odladěnou, zábavnou logickou hru s dobře provázanými mechanikami a vhodně využitými ingrediencemi. Druhé místo získala hra Magic Man, jednoduchá 3-megabajtová hra jednoho vývojáře s netradičním způsobem porážení legionářů. O pár tisícin bodů následovala s třetím místem hra Dicey Rolling. V dílčím hodnocení se hra získala přízeň především díky své originalitě a atypickému použití kostek. Tímto naše rekapitulace pomalu končí. Bylo to super. Děkujeme opět všem účastníkům za úžasné a skvělé hry a doufáme, že se zase uvidíme na dalším Game Jamu, který proběhne někdy na podzim. Tak jo, do té doby se mějte úžasně, krásně a investujte svůj volný čas s rozvahou. Příště si koupím nějaký sport. Kde to jde? Jde si aktivovat české rekordno a průstavu. To není stílečka! To není stílečko, to je strategie, nebo na holma! Nebo se bych druhou říct, že to můžeš celý? Jo, a tady bych rád bez jich střelu. No, nepřijatelé, pojďte, nepřijatelé. Takže jako tak šlo, až než se to tak fungovalo, že to by to bylo hratelné. To je pochopitelné, ale mě se to fungovalo. Reverse, najdeš sort.reverse a vezmi první. Tečka, tady frazaže. Jo, vím, že seš
mít ten dragon na Discordu, ale... A máme ještě další radku. Ne, prosím.